Máme tu podzim, nečas, rýmiček, nachlazení a hepčíkání. No, tak když to vleze na nás dospěláky, tak si nějak poradíme, že? Dokonce někdo si to i užívá, ty kapky, tabletky, syrupy, no ale když to dostanou děti, tak dostat do nich nějakou medicínu, to je pěkný problém. Tak, Lauričko, máš ráda kapky? Nesnáším. Minule mě bolelo bříško. No, tak co s tím, Nikol? Na to musíme najít nějakou vychytat. No, je pravda, že s tím bojujem. Jak u Auričky, tak u bráchy, viď? Ani pilulky, ani medicíny nám moc do bříška nejdou. Ale tak mě napadá, možná bych řešení měla. A jo, co máš nejradši za sladkostku? Lízátko. Ty děti jsou všechny stejné. No, ale tím pádem máme možná vyřešeno. No tak to bude sladký, karamelový, ale jak tam dostaneme tu medicínu? Je to jednoduchý. Uděláme lízátka, který jsme jedli my, když jsme byli malí, ty karamelový, víš? No a jednoduchý, přidáme do nich zázvor. Wow, no tak. To je bomba, protože zázvor, to je vlastně všelék na kašel, na krk. Přesně tak. Prostě je to hotový zázrak. A ještě do čajíku. A do čajíku. My ho dáváme i do čajíku. No. Takže. A tak jak na ty lízátka teda? No, takže Láďo, je to celkem jednoduchý. Vezmeme si hrníček cukru, smícháme se lžící zázvoru. K tomu budeme potřebovat dál asi tak 4 lžíce vody, půl citronu a tak oříšek másla. Mm-hmm. Ten zázvor vidím, že je sušený. Mm-hmm, přesně tak. A citron tam dáme jenom šťávu nebo i kůru? My si smícháme zázvor s cukrem, vezmeme si oříšek másla, který si zatím rozpustíme v kastrůlku, no a postupně budeme přidávat právě ten cukr s tím zázvorem a zalijeme tou vodou s tím citronem. Mm-hmm. Budeme to dělat na sporáku? Budeme to dělat na sporáku, to všecko necháme pěkně, pěkně bublat, karamelizovat, musíme to hlídat, pozor, aby se nepřipálilo, protože když to udělá krásnou pěnu, a tak to jako pěkně zhousne, tak v tu chvíli musíme sundat se sporáku a budeme lít do formiček, kam se jenom jednoduše takhle předěláme špehličku. No tak já si myslím, že s touto medicínou uděláme u dětí hotovou revoluci. Hmm. A hlavně ty děti to lízátko pak nedají ani z ruky. Tak to ani náhodou. Jdeme na to, Ajo? No jdeme. Tak pojď. Mimochodem, Ajo, ty jsi nám nějak vyrostla. Já jsem si na tebe vzal stoličku, aby jsem na tebe dobře viděla. Mm-hmm. A já jsem si na tebe vzal vařečku, aby ti šlo dobře to míchání. Tak pojď. No ty jsou prostě kolíznutí, tak teď už jenom, kdo to první ochutná? Já. Dobře, ale pak dáš líznout mě. Všem. No tak dobře, tak, tak my ti to teda necháme. Tak co? Mňam. Je to dobrý. Ukaž. Mňam. S citronem. Prostě na krček i na průdušky. Lizátka od Ládi Hrušky.